Vybrat správnou rozkládací pohovku, která splní všechna vaše očekávání, může být někdy pěkný oříšek. Jaké by měla mít rozměry, rozkládací mechanismus a matraci? Máme pro vás několik tipů, které vám tento nelehký úkol usnadní. V první řadě je třeba vybrat správný rozměr. Ideální délka je 200 cm se šířkou 160 až 180 cm po rozložení. Budete-li ale vaši pohovku používat jen na občasné přespání, nemusíte se bát pořídit si kousek s kratší délkou i šířkou. Mezi nejrychlejší způsob rozložení patří systém klik-klak. Už sám název vypovídá, že lůžko vytvoříte jednoduchými pohyby, při kterých sklopíte buď opěrák sedačky, nebo zvednete sedací část a zatlačíte ji o opěrku zad, čímž dojde k překliknutí a rozložení pohovky. Pohovky s tímto typem rozkládání v sobě mají zabudovanou kvalitní matraci. Při výběru tohoto systému musíte počítat s tím, že pohovku bude třeba postavit několik desítek centimetrů od zdi, nebo ji při každém rozkládání bude třeba odsunout. Další variantou je rozklad s celistvou matrací. V tomto případě je matrace ukrytá uvnitř sedačky a jediným pohybem vpřed ji vytáhnete. Díky tomu můžete mít sedačku přisunutou ke zdi. Naopak ale budete potřebovat místo před ní. Rozložení i složení pohovky do původního stavu je jednoduché a nezabere více než několik sekund. U tohoto typu oceníte, že je matrace po složení ukryta a lze na ní klidně nechat prostěradlo. Při dalším rozložení pak stačí jen přinést polštář a peřinu a hurá na kutě. V portfoliu značky Innovation naleznete také sedačky, u kterých část ložní plochy tvoří zádovou opěrku a na první pohled vypadá jako masivní čelo. Pohovka se přemění na postel, na které se pohodlně vyspí dva lidé, posunutím sedací části a následným sklopením opěráku. Při koupi sedacích souprav byste se měli zaměřit také na výběr matrace. Ideální volbou jsou matrace z polyuretanové pěny s objemovou hustotou minimálně 30 kg na metr krychlový. Kvalitní rozkládací sedačky od značky Innovation se pyšní zabudovanými pružinovými matracemi, které se vám přizpůsobí a vy si tak užijete ničím nerušený spánek. Druhou možností jsou matrace schované v zásuvce pod sedací částí. Jejich výhodou je, že matraci můžete po čase vyměnit. Majitelé domácích mazlíčků a rodiny s dětmi by se měli zaměřit také na odolné čalounění. Nejvhodnější je kůže, kvalitní textilie nebo koženka. Kůže se snadno udržuje, dlouho vydrží a působí luxusním dojmem. Někomu může vadit, že v zimě chladí a v létě nepříjemně lepí. Pokud je to pro vás překážkou, zvolte kvalitní látku. Sice není tolik odolná, je ale prodyšnější, pohodlnější a levnější. Při nákupu byste také měli hledět na hodnotu Martindale, která vám prozradí, jakou má textilie schopnost odolat tření. Čím je číslo větší, tím lépe. Dlouhé životnosti vaší pohovky docílíte pořízením kousku se snímatelným potahem. Ten můžete v případě znečištění vyprat či snadno vyměnit za nový. Vaše sedačka tak získá úplně nový rozměr. Jak tedy nejlépe vybrat rozkládací pohovku? Přijďte k nám do pražského showroomu Alax, kde vám pomůžeme nejen s jejím výběrem, ale také s veškerým dalším nábytkem do obývacího pokoje, ložnice či kuchyně. Alax. Děláme bydlení hezčí. Už 30 let.